Teprve po druhý v historii naší rodiny firmy hledáme finančního ředitele. Máme před sebou pětiletý plán strategických cílů, který zahrnuje poměrně zajímavý růst a zajímavý vize. Finanční ředitel by měl být osobnost. Osobnost v tom smyslu, že dokáže jednat za naši firmu a za naši rodinu navenek, vůči bankám, finančním institucím, ale taky dovnitř vlastně k celému vedení, které tou svojí finanční prací vlastně, nebo ten biznis, který to finanční prací jako řídí. Měl by to být pozitivní člověk, který nám přinese nový vítr tady do Lykosu a bude rozumět číslům, bude o to bavit. Potenciál pro zlepšení v tomto směru je u nás určitě velký, ale máme super mladý tým top managementu a středního managementu a perfektní lidi v provozu a ve výrobě, kteří chtějí, a tím pádem úspěch je určitě zaručen. S novým finančním ředitelem budeme v denním kontaktu a budeme spolu nejčastěji řešit pohledávky zádržné nebo například bankovní garance. Věřím, že nový obchodní ředitel nám pomůže s naším plánovaným růstem. Z dlouhodobého hlediska je strategie Lykosu zaměřená hlavně na růst na zahraničních trzích. Finanční ředitel je tak pro nás klíčová pozice, protože ve všech zemích, kde má Lykos zastoupení, je potřeba plánovat, strategicky plánovat, zajišťovat podmínky pro dlouhodobý a stabilní růst. My chceme růst, chceme, aby firma Lykos byla větší, a vždycky se snažíme o to, aby firma Lykos byla ta nejlepší. Tak to pojďte dělat s náma.